A to je něco jiného, no. To je jedno. Dobrý večer. Konečně. Jaký dlouhá jste přišli? Bylo, za 7 horama, za 7 řekami, za 7 potokami. Bylo království. A v tom království žila královna, v hlavě, to se domluví. Král a měli dceru. A když tí dceři bylo 18, přiletěl drak, 7 hlava svíja. A tak chtěla sežrat princezu. Tak scháněli po celém světě všechny dobré prince, aby zachránili. A tu svíňu, tanc, zabili. No, přišla jich spousta. Jackson, Bergson, Rumík, Becker, Krikon. A všichni se snažili draka zabít. A všichni zemřeli. A svíně je udolala. A až tam přišel Honza Gazga. Žil na své Matildě. A tak dlouho jezdil kolem tý draky. Až se jí ty hlavy zamotaly kolem dokola. A sama sebe udusila. Jiň a vítězně zvedl Matildu na zemi a jel si pro nevěstu. A k nevěstu dostal půlku království, kanistr benzínu. A od manželky se držky. Pak dostal dres, pohár a tak žili šťastně a jestli neumřeli, žijí dodnes. Dobrou noc, děti. A tím pádem vy dvě jdete spát.